Na pražském magistrátu se sešlo vedení města se Zdenou Mašínovou mladší, aby společně vyřešili dlouhotrvající kauzu vyzvednutí ostatků její matky, Zdeny Mašínové starší, z hrobu v Ďáblicích. Jsem vděčná paní Mašínové, že přijela z Moravy až sem k nám do Prahy, takže jsme měli možnost prodiskutovat ty věci i do větších detailů a domluvit si i konkrétní kroky, které teď můžeme udělat. Velkým přáním Zdeny Mašínové mladší je zjistit, kde leží ostatky a následně je důstojně pohřbít v rodinné hrobce v Lošanech na Kolínsku. Tam je rodinná hrobka, které bohužel nejsou ty moji nejbližší lidé, jako je náš otec, a tedy teď to bude maminka, a o čem celý svůj život jsem přemýšlela, že by bylo záhodno, kdybych mohla jejich ostatky tam uložit. Paní Mašínová řeší vlastně otázku hrobu své maminky desítky let. Takže teďka dochází k obratu, a v řádu týdnů bychom měli shromáždit podklady z archivů, vše, co víme, a v řádu měsíců potom začne proces žádosti na Národní památkový ústav, který musí souhlasit, protože se jedná o národní kulturní památku. Zdena Mašínová na svou maminku vzpomíná s velkou úctou a láskou. Byl to vzácný, nadaný, všestranně člověk. V době soudního procesu s Miladou Horákovou Zdena Mašínová starší organizovala podpisovou petici za její omilostnění. V roce 1953 byla zatčena za odbojovou činnost a ve vykonstruovaném procesu byla odsouzena na 25 let za mřížemi za údajnou velezradu. Ministerstvo obrany udělilo in memoriam osvědčení o účasti na protikomunistickém odboji. V roce 1998 obdržela posmrtně řád Tomáše Garrigua Masaryka. Lucie Sinková, Televize Praha.